Takže čaute ľudia, tady váš obľúbený Jakub a Adam. Ako sa volám tak, že ako vidíte v mojom menu, tak tu budem natáčať hlavne Roblox, Fortnite teda. Roblox taky nahrám, ale keď byste ho chceli natáčať, tak klidne môžeme, ale neviem, asi možno ani nie. Roblox je takový nudnej. Roblox. Jasná, nějaký vlog takový. Takový vlog bych řekl. Kobe. Koukejte. Jo, Adam je klobása, přesně tak. Ale já bych si dal třeba klobásu z prasatka. Prasatka říkám. Z prasatka. No jasně, no. Však hej, já jsem, my jsme se o tom učili. O to se učíš. Adam, já myslím, že s tímhle autem už nikdo ne... Čo je? Ty jsi dobrý, Adam. Počkej, ty jsi byl na vlaku? Adam, já jsem rozšvihal auto. Však se koukej na to auto. Fakt? Kamo, sorry Adam, co to chci, to je hadeři. Mám nějakého rolky, ale on nemá, tak musím mu pomoct. Tak. Hej, však on má nějaké odběratele lidi, jako má odběratela 14 odběratelů? Kolik máš vlastně? A do konca měsíce Jakub dá aspoň 5 odběratelů, tak já a Jakub si vás toho přijdeme do friendov a urobíme video. Přesně tak. Přesně. Adam, tak daj ready. Adam, daj ready. Já jsem v lobby. To je tak daj ready v lobby.